Ahoj fokusáci, mám pro vás další výzvu. Tentokrát se vrátíme pár let zpátky k někdejšímu hitu internetu, takzvanému bottle flipu. Budete potřebovat plastovou lahev, od půl litru až po 1,5 litrovku, jakou budete chtít. Zhruba do čtvrtiny nebo do třetiny si naplňte vodou. A vaším úkolem bude ji potom chytit za víčko, hodit tak, aby se jednou otočila a dopadla na stojáka. Samozřejmě čím originálnější a čím těžší bottle flip vyhrává, můžete se snažit trefit třeba židlí nebo nějakou menší plochu. Tak, hodně štěstí.